A teď slíbená romantika mezi zvířaty. Ukážeme vám mládě kočku Dana, o které se stará pes. Věřte, nevěřte, ale spíš věřte, protože Vladimír Procházka má důkazy. Tak tohle je teprve čtyřměsíční Oskar. Kočko Dan Brázerův. Pravdou je, že jeho osud nebyl zrovna růžový. Přišel ke mně třetí den vlastně po porodu. Samice už bohužel byla v komatu a bohužel pátý den po porodu samice uhynula. Možná se vám to bude zdát neuvěřitelné, ale tato 5,5letá fenka yorkshireského teriéra Ellie převzala odpovědnost za Oskarovu matku a stará se o něj doslova jako o vlastního. Všimněte si, ani na chvilku z něj nespustí oči. Oskar je zatím na umělém mléce pro malé děti a teďkon začínáme pevnou stravu. Kočkodan ale rozhodně není domácím mazlíčkem. Když ho necháte samotného, začne vám nejdříve demolovat záclony a kdo ví, kde se jeho touha po objevování nových věcí zastaví. Přiblížil se večer a tak i Oskar, jako malá opička, musí jít spát do inkubátoru, aby mu tam bylo hezky teplo. A až povyroste, tak se na ně můžete přijít podívat i vy do bioparku Štít, nedaleko Chlumce nad Cidlinou, kde bude společně ve výběhu se svojí rodinou. Vladimír Procházka, CNN, Prima News.